toč. Odkud jsi? Tak s kama jsem, tož já jsem z Brna. A já jsem ze Vsetína. Mám být první? No, já jsem se hrozně těšila, ale vím, že jsem se trochu bála, protože pan Kraus je někdy takovej trochu štíří, ale vlastně nevím, co je za znamení. No, jestli bude štíř jako ty, tak si budete rozumět. No. No já jsem se hned Martina zeptala, kdo jim vypad, nebo kdo vám vypad. Jo, to je takhle, takhle narychlo, ale prej je to díl navíc, prej nějak jako nejexkluzivnější, takže jsem byl potěšen. Já myslím, že to ani, je to jedno, on vždycky zabrousí někam, kam člověk nepředpokládá třeba, že zabrousí a zasekne se. Já už jsem tady po druhé. Když jsem to byl poprvé, tak jsme se nějak si pamatuju, že jsme se zasekli na tom, že my bydlíme na Řitce, krásná vesnice s nádherným názvem, tak jsme se nějak sekli na tom, že tam vlastně nemáme občanky, že tam místo toho nosíme toaletní papír v zadní kapse. Tak to tak nějak mi utkvilo v hlavě, ale co bude dnes, to netuším. No něco si určitě nachystal, nějakou perličku určitě pro tebe. A já se nějak jako s tebou nebojím z toho. Jsme dva na jednoho. Jsme na něho dva, takže... Dva na jednoho, on by se měl nějaký, bát. To je taky nějaký pořád, ne? Dva na jednoho. Ne, asi budeme se na něco ptát. Já něco, jestli už by něco uvařit. Pět? Nebo jaký nosí boty, mě hrozně zajímá. To vlastně vůbec není vidět, to nevyslí. Právě. Vůbec. Jestli pořád má rád technologie. Já, že Ivanku. Ivanku má určitě. To je jasné, to je jasné. Jestli už Ivanka umí vařit. A jaký nosí boty, že jo? To uvidíme. Jo? Já tě cítím celkem dobře. Sebe se taky cítím jako bezvadně, takže já se těším. No a když je spokojený můj manžel, takže na též.